Dobrý den, přátelé. Tak dnes jsem vyrazila navštívit obchodní řetězce a podívat se na to, kolik nám ty respirátory teda stojí. And wear your seatbelt. Zajímalo by mě, jestli si třeba v autě zapínáte bezpečnostní pás. To teď nechci se dostávat do nějaký situace, protože nevím, jestli je to povinné nebo nepovinné. Always wear your seatbelt.